Mě dneska chodí s pomláskou a já točím video. Čestě, já jsem Osva a vítám vás u velikonočního vymítání ďábla. Teda, tři případy vymítání ďábla. Případ posedlé Julie. Příběh se odehrál v roce 2008 a týkal se dívky s pseudonymem Julie. Je speciální v tom, že jeho průběh popsal vzdělaný člověk vědy, docent klinické psychiatrie Richard Gawler. Právě k němu se Julie přišla léčit, když se rozloučila s církví a začala pociťovat zvláštní stavy. Žena podle Gawlera vykazovala typické znaky posednutí, mluvila jazyky, která neznala, neovladatelně vykřikovala sprostá slova a především dokázala rozpoznat svěcenou vodu od té obyčejné. Při pokropení první jmenovanou sténala a vrčila hrubým nelidským hlasem. Gawler nakonec povolal na pomoc exorcistu a po druhém obřadu se dívka začala chovat normálně. Všichni zúčastnění tvrdí, že během vymítání se vznášela nad lůžkem, po místnosti poletovaly předměty a také se tam výrazně ochladilo. Gawler nicméně uznal, že celá věc mohla působit trochu jako placebo, s čím souhlasí i jeho kolegové z akademické obce. Případ ubité Kamily. V roce 2002 přišla k Patrici Alves, amatérské exorcistce z Guyany, jistá Kamila Sinat. Bála se, že je posedlá zlým duchem a tak se nechala dobrovolně podrobit vymítání. Patrice ale měla hodně zvláštní metodu, jak místní ženy léčila z posednutí. Byla je dřevěnou tyčí. U Kamily to moc nefungovalo a tak se ani vzala tyč kovovou. Nakonec nebohou dívku ubila k smrti. Činu se zalekla a zakopala ji na vlastní zahradě. Bylo to ale v noci a tak si nevšimla, že nechala čouhat nohu. Kdo to ale viděl, byli její sousedé, kteří zavolali policii. Šarlatánka byla odsouzena k 10 letům vězení. Dnes je na svobodě a vymítání se údajně dál věnuje. Příběh Janet. Podle jejího příběhu byl natočen i film. Janet žila ve Wellingtonu na Novém Zélandu se svou rodinou. V noci začala vykřikovat, nepříčetně vyhrožila rodině zabitím a proklínala každého, kdo se jí pokusil pomoci. Její rodina nenašla nikoho, kdo by provedl exorcismus a tak se do toho pustila sama. Nastudovali se mnoho vymítacích rituálů a rozhodli se pro ten, kde se 9 členů rodiny s dívkou na 3 dny zavřel do koupelny, kde intenzivně sprchovali ledovou vodou. Její výkřiky byly brány jako projevy bránícího se démona. Když to nezabralo, přinesli do jejího pokoje, kde ji přivázali k posteli a vodu jilili přímo do chřtánu. Dívka se nakonec utopila. Soud ale všechny obviněné zprostili viny s tím, že už prožili dostatečná muka. Co by na to asi teďka řekla Janet? Případ Mercisi. Mercisa přišla v roce 2005 do rumunského kláštera Tunaku, aby se stala jeptiškou. Během přípravy na vstup do řádu se ale stala nepříjemnost. Žena se během mše začala nekontrolovatelně smát hrdelním hlasem. Vyšetřil ji lékař a diagnostikoval u ní schizofrenii. Mercisa dostala léky a vrátila se do kláštera. Zdejší kněz Daniel ale odmítl připustit, že jde o chorobu. Ženu prohlásil za posedlou a zavřel ji do kopky, kde ji držel bez vody a jídla. Po několika dnech ji spolu se 4 sestrami přinesli do kaple. Řetězy ji převázeli ke kříži a nechali ji tam viset. Samozřejmě, že Marcisa zemřela na dehydrataci a selhání organismu. Daniel byl odsouzen ke 14 letům vězení, sestry, které mu asistovaly, k 5 až 8 letům.